O to já vím, že ty taky jako hráváš fotbal. Stalo se ti někdy, se srazil se spoluhráčem? No, já se právě na to koukám. Oni hrozně oba dva chtěli, že jo? Ano. To strašně, když strašně chceš oba dva, tak prostě, a teď jde o to, já jsem taky takhle prošel, asi od půlky jsem prošel, asi jsem obehrál 7 hráčů a něco takového. Nechceš o tom dál jako to vidět? A potom do mě takhle vrazili, jo, a vlastně mám křížový vás jako pryč, no. Jo. Takže oni třeba si řekli, Ježíš Maria, ať mu neuděláme ten vás, tak ho ano. Radši pustíme do brány. Jo, jo, jo. On to ten brankář chytí. Láďo, mám pocit, že ty víš, jak hraje Otavaláš fotbal. Je to možný, že obešel 7 hráčů? Jako? Já nevím, co by to mohlo být za zápas, kde by jako obešel. Kde by obešel 7 hráčů. Hlavně, co to bylo za soupeře? Já Bída. Ne, nepamatuju si ho už tak jako úplně čerstvě. Jsi tam nebyl teda. Je to možný. Ale ještě se stala jedna věc. Já jsem obešel těch 7 hráčů hrajou tohle a najednou... Byli to živý hráč, nebyl to kuželi na trénink. A najednou vedle mě Honza Koller, jo, běžel taky. A já jsem, on vlastně jako, jsem mu to dal, on obešel další 3, jako, a já už jsem stál takhle před pisny. A on mi to nahrál a prázdná brána. A já si říkám, nebudu mu to dělat, nahraju mu zpátky a dá on gól a konečně. A on už tam nebyl. A pak mi nadával, já jsem ti to nahrál na gola. Muselo vypadat jako hrozně. Ale hrozný to. Hrozně já můžu teď napráskat, já se hrozně na to těším. Jak se to jmenuje ten váš All-Star tým? Ten váš Real Top Star, to je normálně Real Top. Já jsem chtěl jako, no? Komplementovat. Ale on mi říká, hele, je nás tam 50, díky bohu, že to dvakrát přeběhlo a potřebujeme střídání. No jo, to jo, to my hokejově střídáme. To je furt hokejově střídá, jo. Střídáme, hokejově střídá. No tak my nemáme tu fyzičku, ale ty herní věci, to je jako masakr. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.